Ve velkém sále Adalbertina se včera uskutečnil 6. ročník předávání cen Talent Královéhradecké kultury. Během slavnostního večera získalo ocenění 9 jednotlivců a 4 kolektivy, které v loňském roce dosáhly mimořádných úspěchů a reprezentovaly město na celostátních či mezinárodních přehlídkách. Město Hradec Králové takto každoročně oceňuje své nadějné umělce do 18 let. Nominaci na titul Talent Královéhradecké kultury doporučuje Kulturní komise Rady města, samotné udělení ocenění schvaluje zastupitelstvo. Ceny včera předávala náměstkyně primátora pro oblast kultury Monika Štajrová, předseda Kulturní komise Pavel Marek. Přišlo se nám mnoho krásných nominací, vybrali jsme z toho ty nejlepší a doufujeme, že všichni uznáte, že všechny děti nebo mládež si toto ocenění zaslouží. A patronka večera tanečnice Veronika Lálová. V rámci večera všichni ocenění vystoupili. Videa najdete na našem YouTube kanálu.